je třeba být stále opilý, abyste necítili strašlivé břímě času, které na vás ustavičně doléhá, musíte být opilí. Takže opijejte se. Čím? Vínem, poezí nebo ctností, to je jedno, ale opijejte se. Druhé setkání přátel českého podzemí v Arše, tentokrát věnované Magorovi. Vystoupí Reggae 307, Plastic People, Psí vojáci, Dáša Vokata a Pepa Klíč. Film Rok bez Magora v předpremiéře. Výstava Libora Krejcara. Divadlo Archa, sobota 24. listopadu od 5 hodin. Lístky v prodeji přímo v Arši anebo přes internetové předprodeje. Pořádá Guerilla Records, vydavatelství druhé kultury. Jsme hudebníci z konzervy, útočíme psychu na nervy. Jsme potomci dušologa, nevzali jsme všichni roha. Hippie, oh, happy hippie, hippie.